zabijar. Už to bez smrka zabijar. Už zabijar kamne na hrbate konji, a na to konji rozdijelom zvonji. A da, už njima pesnjima, a kosti, a kosti, a hrba od nas kosti, jak černi mrak. Už tamne smrťák zabiják, už tamne smrťák zabiják. A krev, není čas na rakev, a krví, od pusta voleme. Nám je už hej, už tamne, tamne zubatej, už tamne, tamne zubatej. Zubatej stávne na svém černém koni, a na tom koni jenom dosti zvoní. A láka každého vojáka, pradávy patosa, smrty zabijáka. A černý host už pohryzala bílou kost, už pohryzala bílou kost. Roku 1645, když Švédové obléhají město Brno, jeden ze zásobovacích švédských oddílů přitáhl k Bučovicím, vyplenil je a zaútočil na zámek. Na zámku statečná posádka v čele se synem správce Jakubem odrazila nenadálý útok Švédů. Jakub se probil přes řady Švédů a se svými přáteli, byť zraněn, utíkal směrem k Brnu. Narazil na císařskou posádku, která ležela tou dobou nedaleko Bučovic. Zvěstoval zprávu, že švédský oddíl obtěžkán kořistí táhne od Bučovic k Brnu. Na druhé straně údolí leželi císařští mušketýři. Jakub vyřídil zprávu i jim. Švédové ničeho zlého netuše táhnou se svou kořistí k Brnu. V císařském táboře se popluje alarm.
jak slunce svítí na naši pláň. Svítilo i tenkrát, 22. června roku 1645. Pláň posetá mrtvými těly Švédů, ti, kteří to přežili, utekli do okolních lesů. Bylo to jedno z malých vítězství, ale boj ještě nekončí. Jakub, který statečně bránil svoji zem, svůj zámek, svoje město, padla. Je pouze zraněn, nebo je také mezi živými a pouze krev vytéká z jeho rana. Kateřina prochází bojištěm a hledá Jakuba. Nenalézá jej. Běží za jeho soudruhy, prosí o pomoc. Kamarádi, pojďte hledat. Možná ještě žije. A pokud ne, odneseme aspoň jeho tělo. Země a on se objímá s milovanou Kateřinou. Tak šťastně končí boj i pro něj. Zachránce zámku, zachránce cti, a vítězství na malou chvíli naše. Zraněn, vysílen, ale šťasten s milovanou Kateřinou. Ještě naposled se Jakub otáčí a mává svým kamarádům, kteří mu pomohli. Zamávejte mu také. Tento příběh končí šťastně, tak, jak by všechny příběhy končit měly. Poprosím o obrovský potlesk všem, kteří na této krásné louce u zámku Bučovicích sehráli ten krásný příběh. Příběh lásky, příběh cti. Ještě neodcházejte, vojáci se s vámi rozloučí slavnostním pochodem a já se jménem města Bučovice a spolupořádající agentury REX s nimi rozloučím.
představím vám je všechny, kteří dali šanc svoje zdraví, svůj své zbraně, svůj prach. Jsou tu jenom pro vás. Velte k pochodu a já vám představím jednotlivé skupiny, které se zde zúčastnily. Jako první nám odchází z Blíště mušketýři Alt Starnberg Olomouc. Představující pravé křídlo císařských vojsk. Jako druhá nám odchází Korneta Moravia, představující dragouny císařské armády v čele s bubeníky. Brno! Jsou sedmihračtí na straně Švédů. Pozáctvo Brno! Pod modrým praporem pochoduje švédský oddíl Deslenska Adelsman Brno a okolí. V červených uniformách Manové z Kroměříže. A za nimi hrdý velitel v podání jezdecké skupiny Ondráčkových z Kojátek. Ano, a švédský velitel za nimi cválá opět Láďa Ondráček Kojátky. A na závěr ještě, a než bude úplný závěr, tak představíme dělostřelce, kteří zakončí svoji produkci výstřely z děl, nebo mají nabité. Takže jako první prosím, Manus Armáta Brno. Na kraji ten první výstřel, Buhurti Křenovice. A poslední dělo, Sebranka Odevšat. A na úplný závěr prosím, aby popošli 20 metrů dopředu Jakub, syn správce, a Kateřina, jeho milá, a za nimi úředníci ze zámku vyzbrojení ze zámecké zbrojnice, kteří tak statečně odrazili švédský útok. Skupina Rex Brno.